Ahoj, tady je Gravifoton a znovu se vracím ke klapárku, o kterém jsem udělal takové krátké video, kde jsem zkoušel, jestli bude dostupný ze single player hry a kde jsem tady dospěl k tomu, že není. A vracím se z toho důvodu, že velmi pravděpodobně jsem se dopustil chyby, kterou chci tímto napravit. Pojďme se na to podívat. Tady, když si dám Arc News, vidíte Join the Club, Clubark, tedy prostředí, kde můžete povídat si s přáteli, soutěžit, dělat duely, dělat mise, získávat některé věci do své vlastní hry. A pojďme tedy se podívat na ten mod, jak už jsem tady napravil svou chybu, tak poté, co jsem to odinstaloval, tak jsem to znovu nainstaloval, takže nainstalovaný je. A když se vrátím zpátky sem, tak vidíte, že první, co mě tedy napadlo, kde možná je chyba, že bych měl aktivovat ten mod, což jsem předtím neudělal. Jenže tady se neobjevuje v Available moc, ani v Active moc, protože on je to v podstatě tady ten poslední výběr, ona je to samostatná mapa. A teď už mi to dává smysl. Teď mi to se cvaklo, je to mapa jako jakákoliv jiná a pokud hrajete na oficiálním serveru, tak pravděpodobně vás na tuto mapu nebo tuto extenzi nějaké současné mapy přenese přímo z toho serveru, kde hrajete a kde budete tedy společně s ostatními obyvateli toho serveru. To by mi dávalo smysl. A abych tedy informace z předchozího videa napravil, tak pojďme to spustit. Mačkám single player. A jak vidíte, dostávám se do klasického menu na vytvoření postavy. Tedy já použiju svůj předpřipravený template, pojmenuju se jako obvykle, tak nic víc měnit nebudu a jsme tady, a jsme tady. To, co jsme viděli tady ve videu, je to prostě prostředí westernového městečka, kde máme spoustu uliček, spoustu domů, můžu se vydat na průzkum tady toho prostředí, tak alespoň rychle to pojďme udělat. Jak vidíte, jsou tady různé domy s různými nápisy. Ano, tam se zřejmě bude moct vstoupit. Tady ty vypadají, že jsou nedobytné, ale můžu se třeba na verandě posadit takhle krásně na takovýto gauč. Takže jdeme dál, co tady máme? Bricks. Bricks jsou jako cihly. Tak co je v cihlách? Rychle nahlédneme. Play minigame. Kdybych měl nashromážděné prostředky, tady virtuální, mohl bych build a tower. Small, medium, large structure for custom cosmetics can hold one item. Takže tady můžu získat nějakou kosmetiku. Nějaké skiny. Zajímavé. Je tady prostředí tedy pro víc hráčů. Máme tady zadní východ. Krásný to zadní východ. Podívejte na ty kaktusy. Nádhera. A je tady automatické otvírání dveří. Nádhera. Takže to je opravdu povedené, tak vystoupáme vzhůru. Máme tady další a máme tady také něco za mřížemi. Snad to není vězení a jsou to jenom chráněné věci. Nerad bych se do vězení dostal. Takže kdybych měl prostředky, můžu tady hrát a tady něco hraje. Pojďme se posadit. R for open piano. A já jsem se tady pustil, jak vidíte, jako zkušený to pianista. A můžu si pustit něco jiného. Survival of the fittest. Main theme. Yes.
podíváme finále. No jo, to jsou vzpomínky, tak ale jdeme dál. Nemám co utrácet. Naproti supplies. Předpokládám, že tam budou různé zásoby různých surovin. Alespoň tohle, co tady máme vepředu, nám to naznačuje. Tak opět hraje hudba. A kde máme tady Open Store? Za 1000 random lootbox můžu získat něco tady z toho. Podívejte se, co všechno je v nabídce. Dobře. Opět patro, předpokládám, bude vypadat relativně obdobně. Ano, krásně poházené různé. O, tady je trezor. A výstup na verandu. Možno se posadit. Dobře. Takže chápu. Takže tady jsou zásoby. A co dál? Jdeme dál v tomto westernovém městečku. Mohu vůbec sbírat? Já můžu sbírat, ano. A sebral jsem něco? Ne, nic nemám. Dobře. Tak dostávám se na rozcestí, máme tady studnu, která ale vypadá, že nebude úplně funkční. A tady máme tady brick supplies a kasino, banka, saloon. O, tady nám se toho ale nabízí, tak koukneme do kasína, asi vím, co bych tady měl najít. Ano, tady se hraje. Tady máme spin the wheel, ano, tady můžu roztočit kolo a zase něco vyhrát, ale musím zaplatit 500. Tady máme člověka, takového napůl živého. Tady asi s tím interagovat nemohu. Můžu si posadit, s minimálním sazením 500, maximálně 10 000. Nemám dost na to, abych si tady zahrál, ale mohl bych zase hrát na piano. A tady se ven nedostanu, dobře. To je kasino. Takže kasino je mi jasné. Co je vsa... Co to je? Female Dodo! Tak za zabití Dodu asi body nezískám. Naopak zdá se mi, že jsem ztratil dost života. Dobře. Takže jdeme zpátky. Salon. A tady bych si mohl dát něco ostrého. Nádhera. Krásné. Nebo bych mohl zase hrát. Ne. Tady už je to jenom nadívání a nasazení. Dobře. Jak říkám. Ahoj. Schválně. Ne. Není to příliš inteligentní bytost. Dobře. Takže kasino, salon, banka. Máme v bance. V bance. Access in metro. Tady si můžu asi uložit věci. Máme tady i ozbrojenou stráž. Ahoj. Dobře, nemám co ukládat. Bounty Hunter. Tady je nějaký Dodo. Co pak máme zde? Open Mission List. Tady bych mohl získávat pravděpodobně nějaké bodíky 1000, 4000, 8000. Něco mi to připomíná, možná vám to taky něco připomíná. Mise na jedné z map, nebo respektive dvou mapách, nebo jedné dvoudílné mapě. Lasso Game, Wackle Dodo a Duely. Tak, myslím, že tady asi budu potom muset zavítat, abych se pokusil získat nějaké ty body. Tady máme trofeje, takže tohle je velmi zásadní tedy salon, protože zde, nebo salon, chci říct budova, protože tady můžete získávat to, co budete potom utrácet. A mně se zdá, že ještě tady vidím něco scrap. Co pak je zde? Tady jsou
open scrap reward. Select reward and scrap them before download. Oh. Dobře. Tady prostě jsou nějaké zbytky. Tady jsou nějaké podívejte. Někdo tady nechal uvázaného koně. O! Oh. O! Oh. Trošku jsem se lek. Šerif. Dostal jsem se do kanceláře šerifa, ale šerif nikde. Dobře, naštěstí s ním teď nic projednávat nepotřebuju. Kde je ten... Kde je ten... Tygr? Zní to hrozivě, samozřejmě. No dobře. Asi nic dalšího tady není. Ale tomu také nakonec přijde na koup. A já si myslím, že to je asi... O, počkat. Hair Saloon a Wardrobe. Ještě bych málem tady zapomněl. Nevšiml jsem si, že tady také je možné něco dělat. Aha, já se tady mohu vylepšit, nabarvit. Coloring. Hair, ok. Už to chápu, dobře. Já jsem ale spokojen tak, jak jsem se nastavil. Dobře. A naproti bude oblečení, předpokládám. Hats. Oh yes. No dobře, tak dáme si outlaw hats, když už budeme tady. Já si myslím, že by to mohlo být takhle. Aha. Shirts. Desert clothes. No. Možná. Gloves. Takové to jasně. Dobře. Outlaw. Yes. A boots. Jaké boty? Takové. No podívejte. Já myslím, že teď už jsem docela dobře zapadnu. No a to bude pro to prvotní prozkoumání klapárku. Úplně všechno. Nějaké ty mise, nějaké ty duely, to si nechám na příště. A ještě jednou se omlouvám všem, které jsem mohl svým předchozím videem lehce zmást. Pokud se vám tohle video líbilo, dejte mi to vědět, napište do diskuze, dejte mi like, přihlašte se k odběru tohoto kanálu, po případě staňte se členy a já se budu těšit velice brzy. Na viděnou. We'll be right back.